Partnery pořadu ze silového trojboje jsou pivovar Zubr, RC Sport, Taurus a Park Hotel Plzeň. Začínáme v Plzni, kde se konal evropský šampionát Masters mužů a žen v silovém trojboji. Tolik úspěšný pro české barvy. Několik zlatých medailí zacinkalo českým reprezentantům a my se podíváme právě na jejich úspěchy. Začneme kategorii do 105 kg, kde byl senzační Petr Teuser a nebude chybět také královská kategorie nad 120 kg a také ta o stupínek lehčí, kde Zoltán Kanát také bojoval o cenné kovy. Začínáme Petrem Teuserem. Ročník narození 1961 v kategorii do 105 kg byl velkým adeptem na cenné kovy a nakonec to potvrdil. Petr Teuser začínal tradičně dřepem, prvním pokusem pokořil 300 kg, pak si poradil s 325 a útočil na světový rekord v této kategorii. 340 kg si nechal naložit. Už v téhle první disciplíně měl velký náskok druhý pronásledovatel Thomas Hochberg, 300 kg, stejně jako třetí Artur Kauli, ale na rozdíl od Hochberga Kauli 300 kg nedal a musel započítat pouze 287,5. Světový rekord, zlatá medaile a také velký náskok v silovém trojboji. To byl Petr Teuser ve dřepu. 340 kg, světový rekord. Petr Teuser pokračoval ve výborných výkonech také v dalších disciplínách. Tohle je jeho první pokus na benči, kdy zvládl 210 kg, pak to ještě vylepšil na 222,5. Na 230 už neuspěl, ale i 222,5 stačilo na další zlatou medaili. Navíc jak Thomasi Hochbergovi, tak Arturu Kaulimu se tolik nevedlo. Byli pátí, potažmo a čtvrtí. Na druhé místo v téhle kategorii a v téhle disciplíně se dostal Vladimír Cukanov z Ruska. Mrtvý tah to byl opět Petr Teuser, který dosáhl na další medaily. Tentokrát ale poprvé a naposledy našel přemožitele. Byl jím Reinhard Melcik, který 315 kg vyhrál tuhle disciplínu, ale v celkovém součtu trojboje byl diskvalifikován, protože nedal základy. 295 kg pokoušel Thomas Hochberg, nakonec byl třetí. Za 290 kg dal také Petr Teuser, ale protože Petr Teuser byl o něco lehčí, tak mu náleželo druhé místo. Artur Kauli z Velké Británie opět ztratil, uspěl na 255 a 265 kg, 270 kg závěrečným pokusem nedal. Vzhledem k tomu, že Petr Teuser zvládl světový rekord ve dřepu, tak měl také políčeno na světový rekord v celkovém součtu silového trojboje a to se mu také povedlo. Zvládl jak 270 kg, tak druhým pokusem 290. Petr Teuser se stal tedy světovým rekordmanem v silovém trojboji v kategorii do 105 kg. Dohromady 852,5 kg. Velká radost, zlaté medaile a světové rekordy. To byl výkon Petra Teusera. Radost Petra Teusera teď vystřídá další český aspirant medaile Zoltán Kanát v kategorii do 120 kg. Ročník narození 1962, také do něho český silový trojboj vkládal velké naděje. Začal zostra, začal tradičně na dřepu. Napoprvé si nechal naložit 305 kg.